Chci vám ukázat ten nejvíc proteinový, ale zároveň extrémně dobrý a extrémně rychlej recept na syrečky. Někdo z vás mi psal, že syrečky nejsou dobrý sami o sobě a že nechápete, jak to můžu žrát. A tak já vám chci ukázat to, jak se to dá jíst samo o sobě. Budeme potřebovat chleba, kečup nebo cokoliv, co chcete, a syrečky a vaše oblíbený kořeň. Jednoduchý. A fritézu, nebo to můžete udělat jako v troubě, ale ve fritéze to je prostě jednodušší a rychlejší. Fritézu si zapnu a předehřeju ji. Vezmu si svůj chleba, to je asi poprvé, co používám tady ten nůž. Dám si tam trochu tady ty pasáty, můžete si tam dát kečup, nebo jestli máte radši, nevím, barbecue. Pasáta je na tom dobrá, chutná to potom docela jako pizza a zároveň ale má málo kalorií. Ten recept je dobrý, protože syrečky jsou jakoby extrémně proteinový, ale nejsou moc dobrý sami o sobě, takže já si je právě vždycky dám buď takhle, anebo ještě nějaký různý jiný recepty podle toho, co se mi zrovna chce. Ty syrečky jsou podle mě nejlepší a zároveň nejlevnější syrečky, které se dají sehnat. Jsou to syrečky z Penny. Samozřejmě nejeste to příliš, protože je tam strašně moc soli, tak za mě je to mega rychlej a dobrý source bílkovin. Takhle to stačí, to je všechno. Teď to dám do té fritézy. 190 stupňů a nechám to tam pár minut. Tak. OK, tak to trvalo jenom 3 minuty a musí to vypadat takhle, jo? Musí to být takový jako nabobtnalý a křupavoučký, takže teď to vyndám. Ještě jsem k tomu dala rajčátka, aby to byl estetický. Yes. S ním si to tady u okna, protože tady je lepší svět. Look at this shit, OK. Sněste to ještě, když je to teplý, protože je to mnohem lepší. Ten sýr se hrozně táhne. Mega.